Tak dobrý večer, já vás vítám na poslední přednášce zase s mírným 14denním zpožděním. Tak dnešní přednáška by měla tak nějak završit to naše ten náš měsíční maraton, to naše povídání. A tady ta přednáška slibuje, že bychom si měli říct něco o té práci na sobě, o tom, jak k sobě přistupovat, jak se sebou něco udělat, jak vlastně začít léčit. Kdybychom mluvili o vztazích, tak jak začít léčit vztahy a jak v těch vztazích vlastně začít léčit sám sebe, nebo jak se sebou zacházet. Já počkám ještě, jak se všichni usadí. Jsme se navzájem narušili. Takže ten večer by měl být povídáním o takové praxi. Podívejte se, člověk za poznáním nejde nikdy jen tak z plezíru, protože nemá zrovna co dělat, nebo je málo prostě dostupných rozptýlení, ale za tím pochopením nebo poznáním jde vždycky, protože se mu začnou dít věci, které ve svém životě nečekal. Buď to jsou nějaké vztahové peripetie, nebo prostě dojde k nějaké životní události, anebo prostě se mu začne probouzet jeho vlastní nitro bez nějaké příčiny, která se odehrála venku. Takže to je buď vnější nebo vnitřní osud. A v podstatě každý z nás v tomto případě kopíruje ten známý východní Siddharthův příběh Gautamy Buddhy, který, jak všichni víte, na počátku svého života žil v královském paláci, žil v přepichu, v radosti, v nevědomosti veliké a tam umožnila právě žít způsob života, jakým žil, až jednoho dne se vydal na průvod a na tom průvodu poprvé viděl stáří, chudobu, nemoci a začal uvnitř trpět, dotklo se ho to. A to dočinění v něm vyvolalo utrpení, vyvolalo v něm určité emoce, začal prožívat věci, které předtím neprožíval. A v tomhle bodě se najde jednou každý z nás, že to je východisko, ze kterého vystupujeme. A buď můžeme reagovat různým způsobem. Můžeme ty věci neustále dokola popírat a potlačovat, a nebo se můžeme nechat jimi ovládat, můžeme se nechávat jimi pohlcovat, a nebo můžeme do nekonečna od nich někam disociovat, od nich někam odcházet a tvářit se, že neexistují, anebo je umlčovat různými prostředky. A ta práce, o které budu mluvit, je o tom, že se vyhneme těm dvou cestám. To znamená, že se vyhneme té první cestě, že v momentě, kdy se nám začne něco dít, tak se většinou se začneme zaměstnávat a snažíme se přehlušit to, co se v nás děje, a snažíme se to bazální utrpení nebo to emoční utrpení nějakým způsobem strašně rychle z toho utrpení utéct. Hledáme ty krátkodobé úlevy. A je jich mnoho, je jich hodně. Je možno se uspokojit tisícím a jedním způsobem. Ale v momentě, kdy přestane ten moment uspokojování působit, tak se ty věci vracejí, prožíváme je znova v okamžicích, kdy jsme sami, v okamžicích, kdy třeba usínáme nebo se v noci probudíme. V momentech, kdy nemůžeme zahlušit úplně to naše vědomí těmi každodenními činnostmi a kdy není možný, kdy najednou se potkáme někde v tom prostoru, v tom čase a v prostoru sami ze sebou a zjistíme, že prožíváme něco, s čím si nevíme rady. A nebo se snažíme ty věci vytěsňovat. To znamená, snažíme se tvářit, jako by neexistovaly a nějakým způsobem se chovat k tomu, co se v nás odehrává a to, co nás ruší zevnitř, chovat se k tomu macejsky a vytlačovat to ze svého vědomého prostoru někam za hranice vlastního vědomí, aby se nás to nedotýkalo, aby nás to v tom běžném životě žádným způsobem nerušilo. Protože ta životní pohoda, ta konzumní pohoda, ta povrchní pohoda by tím samozřejmě mohla být velmi výrazně narušena.
Pokud tyhle ty krátkodobé emoční úlevy selhávají, což každý nakonec vlastně zjistí, když se o ně pokoušíme do nekonečna, tak nám nezbývá třetí cesta, než se nějakým způsobem k tomu vlastnímu nitru stáhnout. Než začít nahlížet do sebe a začít pomaličku si uvědomovat, což se to v nás děje. A to je ta cesta, která je vlastně nejdůležitější. Žádná psychoterapie, žádná terapie vám nepomůže, pokud nezačnete poznávat sami sebe. Žádného výsledku se nedočká člověk, pokud nezačne nahlížet do sebe a nezačne si uvědomovat, co se v něm vlastně děje. Takže to uvědomování, ten proces uvědomování, ten proces nabývání vědomí je proces léčení. Proč? Z jednoho prostého důvodu. Protože hranice vědomí jsou hranice svobody. Tam, kde jsme si vědomí, tam můžeme učinit svobodnou volbu. Tam funguje vůle naše vědomého já. Za hranicí našeho vědomí vůle našeho já pracovat nemůže. Ukazovali jsme si vztah mezi vědomím a nevědomím, jak vypadají tyto dvě veličiny vůči sobě navzájem. A proto se snažíme rozšiřovat ty hranice vlastního vědomí, uvědomovat si stále víc a víc, abychom mohli vědomě nakládat s tím, co se v nás děje a mohli k tomu měnit, naučili se k tomu proměňovat přístup. A klíčovým slovem, nebo klíčovým přístupem, nebo klíčovou věcí v tomto přístupu je něco nesmírně banálního. Něco, co se jeví banálně, nebo nad čím se ani tak nezamýšlíme. Něco, co nezaměstnává naší mysl. Něco, o čem nepřemýšlíme. Tím tou nejdůležitější a hlavní věcí je pozornost. Když jsme přednášeli o vzniku oběti, když jsme mluvili o tom, ještě to vezmu kousíček zpátky. Abychom mohli růst, musíme se ocitnout zákonitě někde dole. A když jsem vám tady ukazoval to základní schéma, že když se nějaké nevědomé obsahy uvolní a začnou tlačit na vědomí, to znamená, uvolní se vám nějaké emoce nebo citově nabité obsahy, které najednou vás začínají zevnitř nějakým způsobem svazovat nebo ovládat, nebo začínají na vás působit. Vytváří ve vás nervozitu, emoční napětí, vytváří ve vás určitý stres v určitých konkrétních situacích, tak vás to může uvrhnout do dvou pozic. Buď se začneme chovat bohorovně a začneme se tvářit, že všechno víme, že se nás nic nedotýká a tím pádem se ocitneme jakoby někde nahoře nad tím a tím pádem není kam růst, ani si vlastně nechceme připustit, že bychom měli kam růst. A nebo nás to hodí dolů, hodí nás to do určité méněcennosti, pocitu nedokonalosti, pocitu toho, že nejsem dost dobrý, že nejsem dostatečný, do nějakého pocitu nedostatečnosti, nebo do nějakého stavu nedostatečnosti, který všichni moc dobře známe. A tento stav je vlastně základní věc, která je podmínkou našeho růstu, protože abychom mohli růst, musíme se ocitnout dole. To znamená, že se najednou setkáme se svými méněcennými pocity, že se setkáme se svou nedostatečností, že se setkáme, byť je iluzorní nebo domnělá, nebo je skutečná, je založená na určitých pocitech, nebo je založená na určitých skutečných věcech, nebo reálných, nebo není založená na reálných věcech, ale je založená na určitých přesvědčeních, které v nás kolují, tak je to něco, čeho se musíme dotknout. Protože v momentě, kdy se této věci dotkneme v sobě a začne v nás vyvíjet, začne na nás působit určitým tlakem, začneme cítit tyto věci, začneme je prožívat a začneme-li si je trošičku uvědomovat, že na nás působí, tak samozřejmě začínáme mít problém ve vnějším světě a sami ze sebou, protože se začínáme hůře přizpůsobovat podmínkám vnějšího světa, působí na nás strach, působí na nás úzkosti, působí na nás pocity viny, působí na nás study, působí na nás pocity travnosti, působí na nás všechny tyhle ty pocitové věci a my si můžeme rozumově racionalizovat, to působí na nás emoce, my si to můžeme racionalizovat, můžeme si říkat, že se nic neděje, můžeme různým způsobem se chovat, že to neexistuje, ale postupně nám to začne brát území, do kterých jsme mohli předtím vstupovat bez těch komplexů nebo bez těch pocitů a najednou zjistíme, že z situací, které jsme dříve zvládali a do kterých jsme dříve mohli nebo se neděli bez těchto pocitů a nějak jsme jimi prostupovali, nějak jsme je to ovládali sami sebe,
tak najednou zjistíme, že nás to poměrně silně svazuje a že ty oblasti života, které nebyly spoutány tímhletím prožíváním, najednou tím prožíváním spoutány jsou. Že se dostáváme do těch samých emocí, že se dostáváme do těch samých pocitových stavů a že jediné řešení, které známe, že se těm situacím chceme vyhnout nebo že chceme upravit podmínky toho vnějšího života tak, abychom se do těch situací nedostávali nebo aby ty situace neexistovaly, tím pádem se jako odvodíme, že se nás ty věci přestanou dotýkat. Ale stane se, že podobná situace se stane jinde nebo se setkáme s podobným člověkem a zase to přijde, anebo už ani nemusí být ty vyvolávající činitelé, protože pak ležíte u televize a zjistíte, že máte tlak na prsou, že máte úzkost a že žádná vnější příčina tam vlastně vůbec nikde není a že se vůbec nic vlastně neděje, že vás nikdo nebuzeruje, že nemusíte mít strach, že nemusíte podléhat žádnému tlaku, ale přesto se to ve vás děje. Přesto to prostě vevnitř je. A našinec se začne ptát, jako kde se to vzalo, prostě, já jsem to tam předtím neměl, že jo. Ten pozitivní obraz sama sebe, nebo ten sebeklam překrývá hodně dlouho, dokáže překrývat ty obsahy, které na nás tlačí z toho vlastně nevědomí, ty citově a emočně nabité obsahy a dokážeme poměrně dlouho, každý z nás po jinou dobu a jinými prostředky udržovat se v tom stavu vědomí, aby se nás věci nedotýkaly a abychom zvládali se přizpůsobovat tomu životu nebo vpravovat do těch podmínek života, ve kterých se nacházíme a procházet těma změnama tak, aby nás to vlastně co nejméně bolelo a aby to co nejméně narušilo stereotypy, kterým jsme zvyklí žít. A v momentě, kdy se nám stane to samé, co Budhovi, že začneme nějakým způsobem trpět tím, co prožíváme, tak máme na vybranou. Buď se tím necháme ovládat, to znamená, že můžou se znát, lehce stát prostě oběti a začneme manipulovat s okolím, začneme si vytvářet přesně ty podmínky pro to, aby ti druzí na nás nemohli, nebo se začneme stahovat ze života, začne se nám zužovat ten životní prostor a my se začneme vyhýbat situacím, které pro nás byly dříve. Samozřejmě přestáváme chodit tam a tam, stýkat se s těma lidma, začínáme se cítit být ohroženi, pocity nejistoty nás pronásledují a takhle to postupně jde, až skončíme přesně přísně ohraničení, omezení, uzavření ve svých obranách a nemůžeme nikam. A nebo se z nás stanou jednoduše zmrdi. Začneme být prostě na ten svět zlý, začneme všem lidem prostě vyčítat ty věci, začneme se prostě chovat hnusně, je to běžný. Je to naprosto běžný, začneme se chovat hnusně ke svému okolí, ovládat okolní lidi, tak abychom měli ten pocit, že máme tu moc a že jedině tak lze dosáhnout určité svobody nebo určitých pocitů, které nás úplně zevnitř nezžírají, nevyžírají, anebo se můžeme postavit na to a tvářit se, že to neexistuje a chovat se pořád stejně pyšně a arrogantně a v uvozovkách objektivně a těm subjektivním pocitům a tomu, co se v nás odehraje, tomu vnitřnímu utrpení, se vůbec nevěnovat. Tato jsou ty nejběžnější cesty a nejběžnější postoje. V momentě, kdy se našinec vydá na cestu a začne poprvé mu dojde, že by si k tomu tlaku měl nějakým způsobem stáhnout nebo že by s tím měl něco udělat, tak ještě předchází celá dlouhá řada prostě různých pokusů na jedné i na druhé straně a v tom slova smyslu, že začne zdravě jíst a nebo začne prostě chodit cvičit a začne chodit do různých prostě ezoterních kroužků a škol a tak dále a teď hledá ten secret a to tajemství a teď prostě začíná prostě uvěřit, chce strašně rychle prostě uvěřit, že existuje něco, co ho z toho vytáhne. Pochopitelně, protože ten největší problém je v tom, že má pocit, že v tom je sám. Není chráněný společností, nemá žádné opěrné sloupy, které většinou má kolem sebe málo lidí, který by mu řekli, já jsem taky zlomený tou vychřicí života, to tak prostě jako je, já taky prožívám tlaky a úzkosti a snažím se s nima nějakým způsobem zacházet, něco dělat. Tyto věci se nenosí, tyto věci se neprezentují navenek, o těchto věcech nemluvíme, nejen veřejně, ale ani doma, nosíme masky, tváříme se, protože každý dotek nás bolí, neumíme s tím zacházet ve vztazích. To vytváří přesně ty vztahové konflikty, protože ta míra toho tlaku je vždycky ukázkou toho vnitřního konfliktu, o kterém si ještě trošičku něco povíme. A protože to vyvolává konflikty a
dějou se kolem toho emoční a konfliktní věci a vstupem do konfliktních situací, tak se tomu pochopitelně snažíme vyhnout. A snažíme se to řešit někde za rohem. Takže máme jakoby ten normální život, chodíme do té práce a máme toho manžela, ty děti a někde tajně prostě v nějakých spolcích se prostě sjíždíme na Duškovi, nebo prostě, já nevím, nebo čteme ty objednávkový vesmíry a teď si přejeme od toho vesmíru, začneme věřit prostě nějakým věcem a začneme měnit ty systémy víry, a ono se to prostě nedaří. A zjistíme, že jsme zkusili prostě strašně moc věcí a pokud jsme dostatečně k sobě ohleduplní a neumíme si tak dobře lhát, jako někteří z nás si umí dobře lhát, tak a přiznáme si pravdu, tak si probudíme za 5 let a zjistíme, že vlastně ten tlak narostl, že to tam ve mně pořád je, že se vlastně nic mimo, že se vlastně začneme si uvědomovat, že se vlastně jakoby nic mimo to, aniž by se toho dotkl a nějakým způsobem s tím začal já přímo zacházet a začal si uvědomovat, čemu vlastně ve skutečnosti věřím a jaké systémy přesvědčení ve mně jsou uvězněny, jakým stereotypům podléhám, co vlastně ve skutečnosti se ve mně děje a co mě ovládá zevnitř, tak dokud se toho nedotknu a dokud se přímo sám nedostanu s tím do vědomého kontaktu, tak věřte nebo nevěřte, nic se neděje. Nikdo zvenčí se za vás nemůže podívat na něco, co je přímo uvnitř vás samých. To můžete udělat jenom vy sami. A vymezit se tomu a naučit se s tím zacházet, přerůstat to, anebo to nějakým způsobem organizovaně sám sobě řešit, můžete jenom vy sami. Existují způsoby a cesty, které vás k tomu dovedou a existují možnosti, jak se s tím naučit zacházet. Ale pochopit, kdo jsem já a poznat, kdo jsem já, můžete jen vy sami skrze své vlastní vědomí. To znamená, že pokud nepoužijete nástrojů, které ve vašem vědomí jsou, anebo ve vašem vědomí ještě nejsou úplně rozvinuty, tak nemůže člověk nikdy vlastně dosáhnout to poznání sama sebe a nemůže nikdy dosáhnout takového způsobu života, ve kterém by měl pocit, že ty tlaky a ty věci, které se v něm odehrávají, to, co začíná prožívat, nějakým způsobem v sobě v úvozovkách skutečně čistí nebo překračuje, nebo tím není ovládán. V situacích, ve kterých je ovládán je. Začne se tomu vnitřnímu konfliktu věnovat. A říkal jsem, že klíčovým slovem je pozornost. Když jsem upozorňoval na to, a malovali jsme si tady to základní egoschéma těch 2 pólů, kdy jedním z těch pólů toho našeho ega je ta bohorovná autorita, to znamená ten hodnotící, ten kritický prvek v naší psyché, ten kritický hodnotící hlas. A druhá část toho té naší osobnosti, toho našeho ega je ta ponížená, ta nedostatečná oběť, která trpí pocity méněcennosti až bezcennosti a trpí těmi hodnotovými soudy a podléhá jim, tak tato osobnost nebo tato část našeho ega nebo toto naše vědomí se utvořilo díky tomu, že jsme si vytvořili v prvopočátku systém víry, který byl založen na pozornosti, která byla upřena do vnějšího světa. Výchovným procesem. Výchovný proces velmi důmyslně zpracovává nebo pomáhá nám pracovat s naší pozorností tím, že zaměstnává naší pozornost a takže skrz tu pozornost se do nás dostávají přesvědčení, které přichází od těch druhých. Tyto přesvědčení se zvnitřní a potom to zvnitřnění znamená, že upadnou do nevědomí a působí z nevědomí dál, aniž bychom si uvědomili, že na nás zevnitř působí. Aniž bychom si uvědomili, že žádný vlk už neběhá kolem nás, že nepotřebujeme vlka, ale že toho vlka, že toho kritického soudce nebo ten hlas nosíme uvnitř a že pod jeho vlivem se cítíme méněcenný nebo bezcenný. Ale potom, aniž bychom si to uvědomovali, tak jdeme tím životem, potkáme nějakého člověka, najednou získáme pocit, že on je ten obr a velikán a já se vůči němu cítím méněcenně a bezcenně, začnu mu v tom podléhat a rozjede se ve mně stereotypní reakce, která je založena na zvnitřnělých přesvědčeních a na
citových reakcích a citových obsazích, které s tím nějakým způsobem jsou spojeny. To znamená, že velká míra výchovy se odehrává na základě potlačování svých osobních subjektivních věmů a na potlačování, protože nejsou vhodné, protože nejsou přijímány okolím a na některých jsou vyzdvihovány, protože jsou tím okolím přijímány. Některé jsou odmítány na základě odmítnutí a přijetí. A to celé je ten vzorec pozornosti. To znamená, že ten proces toho návratu se k sobě sama se bude odehrávat úplně stejným způsobem, to dá logiku a on se odehrává stejným způsobem. Protože pokud se dostáváme hlouběji do svého nitra a dostáváme se hlouběji do sebe a víc k sobě, tak my napřed první, co vlastně s čím se setkáme a co vlastně čistíme, a trvá to někdy pěkně dlouhou dobu, je vlastně skutečně celý ten vývojový proces. To znamená ten způsob, kterým jsme byli přijímáni a odmítáni na základě pozornosti a způsob, kterým skrze odmítnutí a přijetí do nás byla vložena přesvědčení o nás samých, kde se stalo to, že ty jsi na já jsem. A příkladný, doprovodný, emocionální a pocitový stavy, které k tomu patří. Je tedy logické, že ten proces toho uzdravování musí projít vlastně touhletou místností. Musíte projít zpátky tou místností svých rodičů a uvědomit si vlastně, cože to je ta oběť v nás, cože to je vlastně jakoby to dětské v nás a cože vlastně je to pasivní, lítostivá, bezcenná, méněcenná, nedokonalá, nedost dobrá, odmítnutá, nedostatečná část nás samých. A připustit si, že něco v nás takového existuje, vzít to za ruku svým vědomím a začít s tím nějakým způsobem zacházet. Když bych to měl popsat jiným způsobem, jinak symbolicky, tak je to o tom, že je to o prostém přesunu pozornosti do nitra. Že tentokrát s tou pozorností nepracujeme tak, že by byla ve vnějším světě, ale tu pozornost bereme a začínáme ji vracet do vlastního nitra, abychom začali pomaličku v uvozovkách rozsvěcovat uvnitř sama sebe. Abychom vnesli světlo, protože jediné světlo, které máme, je naše vědomí. A v té hluboké nevědomé mysli je, dejme tomu, tma. A představte si to jako, že to je jezero, které je prostě temné a jsou v něm nějaké obsahy, které se pohybují, něco se tam prostě děje, nějaké reakce máme, něco se nás dotýká, tlačí nás žaludek, tlačí nás něco na hrudníku, někde už rozlišíme, že máme blbé pocity, někde cítíme, že jsme uvaleni v lítosti, někde přijde ta já prostě cítím tohle a nejsme schopni to ještě vůbec popsat, co cítíme, nejsme schopni to diferencovaně popsat, jsme schopni to nahmatat. Vnímáme to, cítíme to, ale nejsme schopni třeba vůbec to sobě popsat. Někdy zase máme spousty úsudků, ale nejsme schopni vnímat vlastně, co se v nás děje. Popisujeme to jenom podle vnější situace. A tím, že začneme stahovat pozornost do sebe, pozornost dovnitř, že si prostě sedneme a začneme nahlížet do vlastního nitra tím, že se začneme určitou technologií, o které když bude čas, tak se můžeme také začít bavit, těch technologií je spousta, tak se můžeme začít těch obsahů dotýkat. To naše vědomí může začít přicházet do kontaktu s těmi obsahy, které vytváří vnitřní tlak, s tím, co se nachází vlastně uvnitř nás samých, ať už to jsou pocity, nebo to jsou jednotlivé myšlenky, nebo to jsou zvnitřnělá přesvědčení, nebo vztahová vzorce, nebo vnitřní přání, nebo osobní potřeby, cokoliv subjektivního, co se v nás rodí. A začíná vlastně potkávat sám sebe na úrovni, kterou předtím vytěsňoval. Takže to vědomé já se samozřejmě cítí ohroženo, protože se setkává s něčím, co dlouhodobě jsme strkali z toho našeho vědomí pryč, protože jsme nechtěli, aby to ohrožovalo ten náš obraz sama sebe, ať už to je méněcenné, nebo to je zlé, nebo to je agresivní, nebo to je žádlivé, nebo to je prostě žádost, kterou jsme museli potlačit, protože abychom vyhověli požadavkům vnějšího světa, anebo to je cokoliv jiného, tak se s tím můžeme začít potkávat. A to vědomí ve začátku není vůbec silné. Je lehce, může být pohlceno něčím takovým. Lehce může být pohlceno komplexem, ve kterém je určitá méněcennost,
když se na té cestě potká jakoby s tím obsahem, tak ten obsah ho lehce může svými chápadly do sebe pojmout. Takže jde o to, aby to naše vědomé já na jedné straně, abychom se naučili vstoupit s tím do kontaktu, ale na druhé straně, abychom byli dostatečně ve svém vědomí silní a ten obsah unesli. Abychom ho asimilovali do svého vědomí, přijali do svého vědomí a ne, aby nás ten obsah pohltil, aby to vědomí bylo pohlceno nevědomí. To znamená, že tato cesta není nikdy bez rizik. Není nikdy bez rizik. A vlastně de facto může znamenat velké riziko, ale pokud je reflektovaná a pokud je vědomě dělaná a jde se tou cestou za určitých podmínek, tak to riziko je minimální. Riziko, že se to člověku utrhne, že ten obsah pohltí za života, je poměrně také veliké a je dost těch, kteří skutečně spí na práškách za zdí ústavu, kterým se to stalo, protože dlouhodobě potlačovali a vytěsňovali a nevěnovali pozornost tomu, co se v nich děje a nevěděli, jak na to třeba, není to jejich vina a potom je to zavalilo a oni se ztratili v těch emočně a citově nabitých obsazích, takže to vědomé já vlastně úplně bylo pohlceno. Pokud tady mluvím o určitých nebezpečích, tak jenom proto, aby jsme si uvědomili, že ta vnitřní cesta je něco, co čeká na každého z nás, ať dříve nebo později. Nemusí to být tak, že se rozhodneme, že budeme meditovat a že prostě dojdeme do nirvány a že budeme osvícení a že se vnitřně sjednotíme, ale může to být o tom, že s těma konfliktama a s těma rozporama, co máme v sobě, něco uděláme a že budeme chtít zpočátku aspoň víc na sebe vidět a víc vnímat sama sebe a víc si uvědomovat, což je vlastně si to já přeju, jak to, že ten můj životní prostor je tak strašně malý a tak strašně úzký a neustále všem vyhovuju, nebo jak to, že na každého pořád vyjíždím a zvětšuju si ten svůj životní prostor tímhletím způsobem a jsem v neustálých konfliktech a už mě to nebaví a netěší. A nebo že jsem nadřazený, no tak to si většinou ty lidi neuvědomí a jedou v tom furt. Takže většinou to je tak, že jsme nějakým způsobem citově nebo emocionálně dotčeni a že na nás něco působí a že ty doteky v nás vyvolávají neustále nějaké reakce. Takže ten počátek je jenom o tom, že si prostě začnu uvědomovat, že bych chtěl nějakým způsobem uvědomit si, co se mě to vlastně dotýká a cože mě to vlastně zevnitř svazuje. Jak to, že mám pocit viny, když jsem nic neprovedl, tady žádná příčina není. Jak to, že mám pocit viny, když jenom stačí, aby prostě matka zatelefonovala nebo a řekla, no ty nevoláš. Jo? A už se propadáme do něčeho, v čem vůbec jakoby být nechceme. A co to je, do čeho se propadáme? Proč se potom z toho tak vlastně taháme, nebo se tak jako pak snažíme usmívat na svět a chovat se jako, že jsme bez té viny a že nemáme jako žádnou výčitku, ale ve skutečnosti jsme jenom chodící bedničky na výčitky a na pocity viny a na pocity méněcennosti, ale snažíme se to překrývat a zakrývat všema možnýma způsobama, třeba jenom tím, že druhým hrozně pomáháme, anebo že spasíme celý svět, nebo se prostě uzavřeme v obranách a nechceme, aby se k nám někdo dostal a bojíme se potom každýho, aby náhodou nepřišel na to, že vlastně vevnitř vůbec nejsme takový, jak se tváříme navenek. A oba dva tyhle ty případy většinou v těch životech střídáme, že jo. Chováme se blahoskloně, zachraňujeme ty druhý, každému pomáháme a víme pro každého, co je nejlepší a tak dále, že jo. Sami jsme úplně prdeli, bolí nás to, jsme tím pohlcený, a nebo na druhou stranu se prostě uzavřeme, začneme se bránit, prostě ničímu světu, nepustíme nikoho v sobě a ten prostor se snažíme vytvořit těma obranama. A nebo nakonec, a na to čekáme, začneme být prostě zlí, nebo začneme být agresivní, začnou se nás zmocňovat silné emoce, prostě odporu, vzdoru a my začneme na ten vnější svět prostě tlačit a chovat se mocensky a chovat se nepřiměřeně v situacích, nepřiměřeně reagovat. Záleží od povahy našeho charakteru, záleží od povahy vědomí, jestli je extrovertní, introvertní, záleží o tom, jaké funkce tam máme rozvinuté, záleží o tom, jakým způsobem dokážeme nakládat se stresem, záleží o tom, jak je to vědomé já vyzrálé, záleží o tom, jakým způsobem byla vedená výchova,
záleží o tom, jestli ty rodiče byli kontrolující nebo byli selhávající, záleží to na mnoha okolnostech, na mnoha faktorech, ale dá se v tom číst, dá se to přečíst a dá se uvědomit si, že podmínky, ve kterých se nacházím, byly nějakým způsobem utvářeny v minulosti a že protože byly utvářeny určitým způsobem a protože mám určitý typ vědomí a určitým způsobem reaguje a v určitých situacích se chovám tímto a tímto způsobem a zmocňuje se mě toto a toto, protože se mě dělo toto a toto, tak lze se dostat do té fáze toho vnitřního nadhledu, že si začnu uvědomovat, jaké že to faktory na mě působí a cože se to se mnou děje a cože je tou příčinou. Začnu tomu rozumět, začnu chápat souvislosti mezi tím, jak jsem byl vychován, co se po mně chtělo, jaký tlak byl na mě vyvíjen, jestli jsem byl kontrolován, anebo já jsem musel už od malička být ten, kdo musel kontrolovat situaci kolem, jaký typ jsem oběti, jaké že emoce se mě to zmocňují a proč tedy reaguji, jak reaguji, protože to proč to je to zjištění té příčiny je nosné, protože my vlastně pátráme v tom vlastním nevědomí nebo sami v sobě, abychom odhalili ty příčiny toho, proč se chováme, jak se chováme, abychom je nějakým způsobem odhalili na té nevědomé úrovni a odhalili v minulosti. Takže my vlastně se tomu v žádném případě nemůžeme vyhnout, protože ta první fáze je ta analytická fáze, kdy se snažíme rozklíčovat systémy, ve kterých jsme se nacházeli. Vidíme, že v nás existují vztahové způsoby a způsoby vztahování, které jsme se vyučili díky tomu, v jakých podmínkách jsme se nacházeli, že jsme nemohli jinak a že ty způsoby třeba vztahování, to, že jdeme do vztahu a pořád někoho zachráníme, takže si pořád vybíráme ty uzavřený, protože když není uzavřený a nemusím ho dobývat, tak mě to nebaví, protože je to hrozný vzrušo. Furt za těma kámoškama, no on mi řekl, on tohle a tamhle to. A teď to jede pořád dokola jedno a to samý schéma. Dokud člověku prostě nedojde, že takhle to dál nejde, že naráží a že už to bolí a že to zranění se pořád víc a víc ukazuje, že mu prostupuje do části života, kde předtím ten člověk zraněný nebyl, kde se ho to předtím nedotýkalo. A je to čas na to, aby začal rozkrývat tyhle původní emoční vzorce, aby si začínal uvědomovat, jak vypadá to, čemu říká psychologie nebo psychoanalýza materský a otcovský komplex, jak vypadá přesvědčení, který na úrovni přesvědčení, který do ní vložili otec a matka, to znamená pohledy těch dvou osob na mě samého a způsob, jakým se mnou zacházeli, co to se mnou citově dělalo, kdy jsem se musel potlačovat, kdy jsem se musel prosazovat, kdy jsem se o sebe musel postarat, přestože jsem potřeboval citovou oporu, kdy se mi zase dostávalo takové kontroly, že jsem neměl žádné soukromí, tak jsem se musel uzavírat a tak dále, 1001 věc. Vypadá to složitě, ale není to složité, protože jsou to pořád jenom dokola dva prostě vzorce, které se opakují, ale je v nich je tam hustá síť přesvědčení, to znamená věcí, o kterých jsme přesvědčeni, to znamená věcí, kterým věříme. A my můžeme milionkrát si uvědomovat ty přesvědčení nebo si na ně sahat, můžeme rozkrýt ty emoční vzorce, můžeme pochopit, že se vztahujeme tímhletím a tímhletím způsobem, ale dokud ty systémy víry fungují na těch starých přesvědčení, to znamená, že dokud ta víra v ty přesvědčení je aktivní a živá, tak zpravidla se nám nebude dařit dobře, protože ta víra nás bude spoutávat těmi starými přesvědčeními. Když budu věřit tomu, že nejsem dost dobrý nebo že jsem ošklivý, tak v zrcadle vždycky uvidím ošklivého člověka. Když budu věřit tomu, že vypadám dobře, tak v zrcadle vždycky uvidím někoho, kdo vypadá dobře. To je logické. Ty přesvědčení prostě zkreslují realitu a ty zkreslení vytváří vlastně ty přesvědčení vytváří filtr těch iluzí, ve kterých žijeme. Z buddhistického nebo z toho konečného úhlu pohledu jsou všechny přesvědčení iluze. Ale my teď bojujeme za to, abychom v té první fázi nějakým způsobem objevili sama sebe na té jedinečné subjektivní úrovni, abychom pochopili, že každý z nás má své přání, má své potřeby, má své tužby, má své vlastní vnitřní pocity, disponuje určitým způsobem myšlení, určitým úsudkem a
má právo si ho zprostředkovat a má právo si ten prostor, ve kterém žije, nějakým způsobem ohraničit a má právo nějakým způsobem konfrontovat sama sebe s vnějším světem a má právo vstoupit do nějakého otevřeného dialogu s těmi, se kterými se setkává. To si málo kdo z nás uvědomuje. Většinou ty své osobní věci popíráme, potlačujeme své osobní pocity, potlačujeme své přání, potlačujeme své tužby, nebo naopak zase je prosazujeme způsobem, který ubírá těm druhým, takže hledání těch hranic, o kterých jsme mluvili, hledání té rovnováhy je velmi těžké, když vlastně ty vnitřní obsahy nevnímám, když je nedokážu pozorovat a když nedokážu pozorovat, cože se mě to zevnitř zmocňuje a cože vlastně zevnitř ovládá mé chování. Byť to, že třeba úplně vypnu, disociu a začnu se tvářit, že tam vlastně nejsem a nedokážu s věcma zacházet a pohlcuje mě nějaký pocit, vzdaluju se úplně, najednou tady jakoby nejsem a najednou se by mě nic nedotýká, nebo naopak, to ve mně úplně začíná nějaká situace prostě rozježírat a nemůžu večer kvůli tomu usnout, tam se mi spousty myšlenek hlavou a tak dále, nebo začíná mít postupně do depresí, což je takový ten společný, vlastně to potlačení těch osobních obsahů ústí v depresi, to znamená v ústí potlačení velké sami sebe a v ty depresivní stavy, které většina z vás tady určitě nějakým způsobem poznala anebo poznává. Takže ten prostý přesun pozornosti a ta zpáteční cesta, že začínám vkládat pozornost dovnitř a začínám si uvědomovat, že ve mně žije něco, co bylo potlačené a popřené a na základě určitých přesvědčení se cítí nedostatečné nebo méněcenné, protože máte, když to hodně zjednoduším, a nechci mluvit ve schématech a říkám vám, že když se mluví ve schématech, tak schématům nevěřte, protože psychologie se nedá, duše se nedá schématizovat, ale proto, abychom se domluvili, tak ty schémata vytváříme, tak jsou takové 3 základní prvky. První, na té základní pocitové úrovni věty. Pocit, že nejsem nechtěný, odmítnutý, nepřijatý, to je jeden ze základních méněcenných stavů, který prožívá každý z nás na nějaké úrovni. Další je pocit, že nejsem dost dobrý, že nejsem dostatečný. To prožíváme na určité úrovni taky každý z nás. A ten třetí je pocit nenasycenosti, citové nenasycenosti, to znamená pocit hladu. Pocit citového hladu. To znamená, že uvnitř prožívám takovou tu citovou prázdnotu, potřebuji se nasytit, ale nejde to, protože jsem to pravděpodobně někde v dětství nebo v době, kdy jsem to potřeboval, jsem to nedostával. Mí rodiče byli třeba citově uzavření, nebo vaši rodiče byli citově uzavření a neuměli citově komunikovat. A proto pociťuji ten vnitřní hlad. Zároveň určitý způsob komunikace s mojí osobou vedl k tomu, že jsem pojal podezření nebo jsem získal přesvědčení o tom, že nejsem dost dobrý v určitých oblastech, v této nebo v této oblasti. Nebo že jsem odmítaný, že jsem nechtěný. A potom vstupuji do dospělého života a ku podivu najednou v těch blízkých vztazích a ve vazbách s druhými lidmi, kde se otvírám, začínám prožívat podobné věci, ale už si to nedokážu dát do vztahu se svým dětstvím a nedokážu si to dát do vztahu s těmi systémy, ve kterým jsem byl vychován a se způsobem, jak se chovali ty rodiče, i když tam třeba nějaké proměny jsou a mohu se jich chytit. Právě protože si to nedám do vztahu, tak velmi těžko se v tom orientuju. Jakmile to do toho vztahu dáme a začneme si uvědomovat, že někde uvnitř dáme tam tu pozornost a já vás vedu k tomu, abyste si to začali uvědomovat a to dospělé, jakoby to vědomé já, chytne vlastně jakoby to dítě a první, kdo je tady určený k tomu, aby to vnitřní dítě pochopil a začal s ním jednat jiným způsobem, než bylo zvyklé. Začal si ty pocity všechny uvědomovat, jak se vlastně cítí v určitých situacích a začal si uvědomovat, že vlastně v těch situacích, že ty situace třeba takové nejsou, ale aktivizují se ty původní vzorce. Že třeba tam není nikdo, kdo do toho člověka znehodnocuje, ale on se znehodnocen cítí. A nebo naopak, nebo se to opravdu děje a on se cítí stejným způsobem, jako se cítil třeba v těch blízkých vazbách. To znamená, že všechny ty další situace a ty blízké vazby, které získáváme v tom dospělém životě, pokud jsme neprošli tou prvotní analýzou a neprošli jsme tím prvním procesem vývoje, že jsme si uvědomili to dětské já na úrovni oběti a vytáhli ho do toho vědomí,
tak se aktivizují všechny ty původní vzorce a začínají být aktivní na úplně stejné úrovni ty základní vztahy mezi mnou a okolním světem, to znamená mezi mnou a rodiči a sourozenci a všemi blízkými osobami, které v dětství ovlivnily mé prožívání, mé myšlení, mé vědomí. A začnou se tyto situace odehrávat znova. A my se v nich učíme číst. My se v nich učíme vnímat, kdo jsme, co se v nás děje, kde jsme potlačení, kde jsme moc ven, kde jsme moc uvnitř a jakýže to vlastně uvnitř jsme. A toto je úplný základ. My se nemůžeme dostat dál, pokud se nevyvineme do té subjektivní úrovně. To znamená, dokud vlastně nenahmatáme tu vnitřní osobnost, ten subjekt, toho Pavla Špatenku, toho pocitového člověka, toho člověka, který cítí, který rozlišuje na základě vlastního úsudku, který se vnímá, který má ty dvě funkce vnímání i ty dvě funkce rozlišování, o kterých jsme mluvili, ty úsudkové funkce nějakým způsobem zvědomělé, kdy si začíná člověk uvědomovat sám sebe a vnímat sám sebe na těch základních úrovních, na úrovni tělesné i na úrovni pocitové, ať už se to týká tělesných počitků, tužeb, přání, potřeb, všeho vlastně, co ten subjekt nebo co to vnitřní osobní vytváří. A budete se možná divit, uvědomit si sama sebe, vnímat se na úrovni tělesní. Je to velký problém. Většina z nás se vnímá někde v hlavě, ale nevnímá tělo na úrovni základních pocitů. Nejsme v tom přítomném okamžiku. Toho přítomného okamžiku je pro nás těžké dosáhnout toho pocitu bytí, že ta mysl je stažená v těle. Většina z nás se nachází skutečně pohlcená někde, to já je pohlceno někde v těch myšlenkových polích, někde v těch myšlenkových formacích, které jsou buď se týkají minulosti, nebo se týkají budoucnosti, nebo je pohlcení přemýšlení prostě o tom a vytáhnout vlastně jako by to vědomí, nebo stáhnout tu pozornost z toho myšlení věčného a z těch myšlenek na budoucnost, nebo z těch představ budoucnosti a z těch vzpomínek, které vychází z minulosti, je někdy velmi těžké a je to vlastně základní premisa pro to, abychom vůbec s tou pozorností mohli pracovat a mohli si začínat všímat, co vlastně se nachází v té části pod těma myšlenkama nebo mimo nebo to, když není pozornost vtažená v tom myšlenkovém světě, že nejsme v tom myšlení prostě kolotoči myšlenek se nacházíme, že jenom furt nepřemýšlíme, ale začínáme si sami sebe uvědomovat na tělesné úrovni, na úrovni pocitu. Začínáme vnímat to, co prožíváme. Začínáme vnímat to, co se v nás ve skutečnosti děje. A v tu chvíli si začínáme uvědomovat, že nás skutečně něco podmiňuje, že nás něco spoutává, že se v nás děje něco, co nás vede tím životem způsobem, který třeba ani my tak sami nechceme, že říkáme ano, když chceme říct ne, nebo že říkáme ne, když chceme říct ano, že něco jiného si myslíme, něco jiného prožíváme, nějak jinak se chováme a nějak jinak mluvíme. Že v nás jsou prostě nebetyční rozpory, že ty věci vůbec nejsou v nás jednoceny. A padá ta první iluzorní jednota. A najednou člověk zjistí, že 2x, 3x, 4x, 5x, že je v něm 5 různých částí, které se navzájem popírají, že jedna část by chtěla to, že druhá část by chtěla tohle a konflikty na světě. A to je cesta vývoje, protože mluvili jsme o tom, že pokud se člověk nedostane do konfliktu sám se sebou, tak se nemůže začít vyvíjet, protože až teprve, když zjistíme, že věci se v nás navzájem popírají, tak teprve potom tohleto zjištění nás vede k tomu, abychom mohli začít ty rozpory nějakým způsobem řešit, tak jak jsem o tom mluvil předtím. Takže pokud můžete chodit na terapie, jste v pořádku, můžete číst knížky, dělejte všecko možné. Choďte na cvičení, na konstelace, tudle, tamhle, k čarodějnicím, ke kartářkám, na fyzioterapii, pracujte se psychosomatikou a tak dále, ale pokud si nesednete, nepřesunete pozornost dovnitř a nezačnete chápat, co se děje uvnitř vás samých, tak se žádný poznání nekoná a nic se vyvíjet nebude, protože to je základní premisa. Jiná premisa tady není. Takže ta podstata vlastně toho léčení je zakotvená nebo zakódována v tom, že to světlo,
To světlo je vaše vědomí. A čím to vědomí se z začátku setkává, když bych to popsal buddhisticky, s velmi chaotickou, neurotickou, nervózní, paranoidní, neklidnou, ospalou, tupou myslí. Setkává se s těmi jevy, setkává se s vnitřním chaosem, se strachem, s obavami, s úzkostmi, to je ta paranoia, usíná, je tupej, když začíná meditovat, upadá prostě do spánku, velmi neklidný, hrozně málo klidu máme uvnitř. A setkává se s touhletou podstatou a to není samozřejmě jednoduché, protože to člověka odradí a zjistí, že vlastně jeho vědomí není vůbec žádná rozkvetlá louka, prostě plná lítajících motýlů a vonavých květů, ale že to je v podstatě docela velký bordel, že tam je velký chaos, že to tam květá, že těžko udrží pozornost, že se blbě koncentruje, že je plný strachu, že je plný obavy, že se to tam hrozně rychle proměňuje, že je neklidný, že v momentě, kdy se má, že tam není nic vdělého a skrz tu pozornost, kterou stavě dovnitř, začíná tyto kvality budovat. Je to, jako kdyby použil jednoduchý příměr, je to prostě místnost najednou, kde je tma a nevíme, co v ní je, ale je v ní velmi nevlídno. A vy v ní začnete pomaličku rozsvícet, abyste si začali uvědomovat, jako by ten vnitřní svět byl skutečně nějaký prostor, místnost, kde nevíme, co je, jakmile začneme rozsvícet, začneme probouzet to vědomí, tím, že stáhneme tu pozornost dovnitř a začneme se opakovaně vztahovat sama k sobě a ptát se a pozorovat sama sebe. Má to také své pravidla, není to tak jednoduché. A začneme budovat kvality vědomí, které budou umět prosvítit ten vnitřní prostor a uvědomit si, co se v nás děje, tak jako bychom rozsvíceli a začali pozorovat prostě jednotlivé předměty a začali si uvědomovat, jaké jsou v sobě ve vzájemných vztazích, viděli v té místnosti symbolicky, v té symbolické místnosti křeslo, stůl, skříň, židli, vázovní kytku, v té váze voda a tak dále. A to světlo se postupně bude zvětšovat a i zase v tom úplně obrovském světle všechno zanikne. A to je to sjednocení pomyslné, takže jde to přes tu diferenciaci i zase do toho nediferencovaného světla. Ale z té tmy do světla to prochází přes to, že ty věci poznáváme, začínáme si je uvědomovat, pojmenováváme a tou další kultivací mysli a tou další práci na vlastním vnitřním prostředí nebo na vlastní duši, chcete-li, se ten vnitřní prostor čistí a zase to, co tam vlastně v té mysli bylo, se vyprázdňuje ta mysl a stává se vlastně jakoby jedním prostorem. Dostáváme se do toho stavu sjednocení s Bohem, jak říkají křesťané. A to je pomyslná meta, která je někde daleko. Jsme někde na úrovni, kdy se snažíme rozsvěcet a chceme vnímat, že co se v nás děje a což je vlastně se v té vnitřní místnosti nachází. Což je vlastně to na nás padá. A nebo zjistíme, že takhle držíme skříně. Jo? A sotva už z posledních sil. A co je v té skříni? V uvozovkách symbolicky. Takže je to o tom, abychom si dokázali uvnitř fakt sama sebe skutečně rozsvítit a to světlo nám pomohlo, aby se dostali na světlo věci, které nás tíží, které tam jsou a které je možné prostě pochopit a uchopit. Na tom není nic těžkého. Ty souřadnice lze najít, ale nesmíte se balamutit. Nesmíte balamutit sama sebe a vracet se do iluzí typu prostě šup, poznám to, ono to přejde, ne, musím dát spousty vědomých kroků, musím se umět postavit, musím dojít konfrontace, musím to vědomí posilovat různými prostě způsoby, musím posilovat vůli vědomého já. A hledat ten soulad, hledat rovnováhu, hledat hranice. Je tam spousty a spousty úkolů, ale první věc si musím prostě ty věci vidět. Musím o nich vědět, abych věděl, jak s nimi můžu naložit. A tím, že bude moje pozornost pobíhat prostě někde a nedostanu ji do sebe, tak o tom prostě vědět nebudu. Tak prostě ten základ tam není. Není tam ten základ, nic se nekoná. Vystavit se vědomě bolesti, postavit se vědomě utrpení, postavit se tomu tváří v tvář, neunikat od toho, nebo se nezaměstnávat ničím jiným, nebo se tím nenechávat polcovat, znamená udělat to objektem svého pozorování. A to je princip vědomého života. To je princip meditace, to je princip vědomého života. Jiný princip vědomého života není. Je to podstata. To, že se k tomu budování vědomí můžete dostat různým způsobem, že existuje spousty systémů formálních, které se liší v tom, jak budujeme to vědomí, jak získáváme to vědomí toho, co tam uvnitř je,
co se v té duši nebo v té mysli nebo v tom vnitru nachází, tak těch způsobů je samozřejmě hodně. Máte spousty filozofií, křesťané kontemplují, ty meditují, ty dělají tohle, ty dělají tamhleto, ale všechny jsou v podstatě o tom budování té pozornosti, budování té koncentrace na začátku a potom budování toho typu všímavosti, tak abychom v sobě našli ty kvality klidu, bdělosti, abychom rozsvítili, abychom umenšili ten vnitřní chaos mysli, ten neklid, abychom rozsvítili, abychom tu tupost a malátnost a tu ospalost vystřídali za bdělost, abychom měli ostré, jasné vědomí, aby prostě v nás nějaké to světlo, aby nějaká pružnost nebo nějaké to světlo v nás prostě bylo. A to je prostě základ. Iluze, že to jde bez toho, je iluze. Bez toho to prostě nejde. Nikoho jsem nezažil, že by se vymanil z moci nějakých citových vazeb nebo nějakých citových obsahů, doopravdy vymanil, zprostředkoval si tu úlevu a překročil sám sebe, vyrostl, aniž by pochopil, aniž by to uchopil nějakým způsobem zevnitř. Jo? Můžeme chytit druhýho pod krkem a hodit do z okna, jo? Ale tím se to nevyřeší, protože přijde další, který tam leze druhým oknem nebo dveřma. Takže to řešení v tom vnějším světě samozřejmě je, ale vychází až z toho, když jsme schopni nějakým způsobem uchopit a začít chápat, co se odehrává uvnitř nás samých. Já bych tímhletím skončil ten přednáškový cyklus a tu naši přednášku a chtěl bych avizovat, že na podzim už nebude vztahové téma a snažil bych se nějakým způsobem ty přednášky směřovat k tomu, aby jsme v tom vývoji, aby jsme chápali, co se děje v těch prvních fázích vývoje, v těch prvních fázích uvědomění, když si začínáme rozsvěcet, jak to vnímáme, potom v těch dalších, abych ukázal ty jednotlivé stupně toho probuzení, co se vlastně jako s námi děje, když se začínáme probouzet to vědomí. Rozdíl mezi probuzeným a neprobuzeným vědomím je po dnešní přednášce každému jasný. Neprobuzený vědomí, strachy, úzkosti, neklid, chaos, usínám, utíkám, televize, bramburky, božty, pivo, nenávist a jde to dokola. Probuzené vědomí je klid, koncentrace, pozornost, energie, bdělost a tak dále, a tak dále, a tak dále. Podívejte se, jak na tom jste. Jo, každý ať se podívá sám, jak na tom je a kde má mezery a co potřebuje k tomu, aby jeho vědomí se prostě probudilo. Vědomí sama sebe, mluvíme o sebevědomí. To není ta póza, kterou tady na sebe hrajeme, to je vědomí sama sebe. Protože všichni na té základní první, o co jde, je první, o co jde, je prostě být lidská bytost pro Bůh. První, o co jde, je být humánní, být prostě člověkem a všichni chceme být dobrým člověkem, byť si na to většina z nás jenom hraje. Ale všichni chceme být dobrým člověkem a musíme tedy ty věci od sebe navzájem rozlišit, co je prospěšné, co je neprospěšné, co je v uvozovkách dobré a co je zlé. To rozlišování je otázkou psychických funkcí a ty psychické funkce můžeme zase jenom můžeme cítit a vědět, co si myslíme, jenom a pojmenovávat v ten moment, když budeme mít to vědomí u sebe, když tam ta pozornost bude, jinak to prostě možný není, jinak se udržíme zaběhaných atributů a schémat, který nám říkají, co jakoby všichni nám řekli, co je pro nás dost dobrý a proč si nám všim tak blbě. Jo? Protože to asi takový nebude, protože to možná bylo dobrý pro někoho jiného, nebo možná to je dobrý pro masu, ale není to třeba vůbec dobrý pro jednotlivce. A o tom to celé je, že to začneme prostě zkoumat a začneme si uvědomovat sama sebe a začneme se probouzet. To je skutečné probuzení. O ničem jiném to není, je to o probuzení toho individuálního vědomí. Takže tím bych tu přednášku zakončil a příště to bude o tomto. Pokud učím, dělám terapie, mám tu školu sebepoznání nebo semináře, tak všechny jsou o tom, že pracujeme s touhle základní kvalitou. Prožitkama pracujeme s tím, abychom, když jsme měli seminář, učili jsme se vyjádřit to ne 20 hranici k druhému člověku, tak to není o tom, že přijdete na seminář a Špatenka řekne, takhle se to dělá, když on řekne tohle, tak ne. Jdeme do sebe a nahmatáváme ty obsahy, které v nás třeba vykřikují to ne a
Učíme se s tím zacházet, učíme se chápat, cože v nás to třeba vzdoruje, jak ten vzdor vypadá, proti čemu, proč ho nemůžeme použít, čeho se bojíme. A vlastně hledáme sami v sobě. Hledáme ty vlastní schémata, ty vlastní vzorce. Není to o tom, že bych vám zase nebo někomu řekl, je to takhle, takhle, dělá se to takhle a takhle. Jo? I když nejčastěji slyším otázku, tak co mám dělat? Jo? Tak na tuto otázku neodpovídám. Jo? Na tuto otázku se neodpovídá, na tuto otázku hledá odpověď každý sám sobě. A takže je to o tom, jako nést tu pozornost a rozlišit, co se uvnitř děje a vést to světlo do vnitřního světa. A tam napomocen jsem, ale co dělat a co s tím udělat, to už je předmětem vašeho vlastního vědomí, protože to je vaše tanema, to je váš osud. Každým konáním a každou myšlenkou a každým činem si vytváříte podmínky pro svou budoucnost. Je to tak? Ten časoprostorový kánon tady je tady to vaše časoprostorové, je tady ta kauzalita na úrovni vědomí, ta kauzalita funguje. To, že nevědomí funguje jinak, že funguje finálně, o tom jsme si povídali, ale jste to vy, kdo rozhoduje a jste to vy, kdo činí. A pokud budete mít pro to co nejvíce vědomého prostoru, co nejvíce vědomí a co nejvíce světla, tak každý ten čin bude vypadat jinak, než když je dělán z nevědomí a za tmy, než když je udělán za světla a z velkého světla a z velkého nadhledu. A proto usilujte o to, abyste ten nadhled v tom životě získávali. Tak a už jsem dokázal a teď už je místo jenom pro vaše otázky. Tak prosím. Když se chtěla zeptat, když dejme tomu člověk došel do nějakého kontaktu s těma přesvědčeníma, jaký je váš názor na KBT? Já o tom mám trochu KBTčko. Mám pocit, že to nejde úplně do hloubky. Na druhou stranu s tím vědomím vlastně nějak pracuje. Nebo to možná úplně nevědomí. Záleží na přístupu. Jo. Kognitivní behaviorální terapie mnohdy obchází ty citové schémata. Jo. Někdo je tam má a dokáže si je uvědomovat, ale někdo si je dokáže neuvědomovat, že pracujeme na úrovni přesvědčení chování, jo, že obchází ta citová pole. To potom samozřejmě je nesmysl, jo, protože vyhnout se citovému obsahu znamená vyhnout se to, čemu ve skutečnosti podléhá, protože každý to přesvědčení nese sebou citový obsah. Jo. Ale já vím, že zase je spousta lidí, kteří dělají KBT, ale pracují s těmi citovými obsahy. Jo? Chtějí, aby si ten člověk uvědomil. Jo? Takže všechny terapie, které vám nepomůžou zvědomit si ty citově nabitý obsahy, které na vás vlastně ve skutečnosti působí, protože je to citový maraton, tak se to potom samozřejmě vrací. Jo? Někde jinde se to promítne. Urve se to vůlí, ale urve se to vůlí. Jo? No. Není tam sladěná ta vůle toho vědomého já s tou vůlí toho hlubšího vědomí. Zjednodušení. Prosím. Ano. Rizika. Jak postupovat, aby ten proces toho sebeuvědomování byl bezpečný? Tak jak postupovat, aby ten proces toho sebeuvědomování byl bezpečný? Řeknu pár jednoduchých věcí jenom. Moc nefetujte, jo, protože každá látka to otvírá a každá látka zpřístupňuje do nevědomí. Když už se to nevědomí ohlásí, tak první, co nejdůležitější, umět se vymanit z myšlení, to znamená stáhnout pozornost k tělu, uzemňovat se, neustále se dostávat do toho přítomného okamžiku. A to je základní podmínka. Jestliže si začnete uvědomovat sami sebe na tělesné úrovni a skrz tělesní početky zkuste první základnu, tak už potom se těžko uvítává. Jo? Takže to je vlastně taková další jako důležitá podmínka. Jo? Takže pokud budeme to vědomí, tak začínáme od toho budování vědomí těla. Jo? Potom jsou další úrovně. Je to ta buddhistická vipassana, akorát, že jsem to trošičku jakoby přeložil nebo přetransformoval na naše podmínky. A je to o tom, že první, kde budeme vědomí, je vědomí těla, pak budeme vědomí citových obsahů. Jo? Až teprve, když to vědomí a posilujeme to vědomé já, to znamená, že ho učíme postupně vstupovat do těch situací tam, kam může, aby bylo pořád na hranici, aby se cvičilo
v tom posilování té osobní vůle, aby se cvičilo v tom posilování, v té konfrontaci s vnějším světem, posilovalo v přizpůsobování, protože když budeme jenom nahlížet na obsahy a furt čísla, dělat si úsudky a vlastně ten člověk neudělá v tom vnějším světě žádný pohyb. To znamená, už si se konfrontoval s těma rodičima, už si řekl tomu otci tohle, už si to, ne, já si myslím, že to není potřeba. No, furt dokola. No tak to je. No, všichni si myslí, že to není potřeba. No, a ono to je potřeba samozřejmě, protože tam to nás hrozně posiluje. Obrovský. Tak ještě, prosím, Libor. Prosím, ale dočkáme se zase nějaký knížky, třeba po tadyhle po roce? Já nevím. Co kecáš po roce? Ty jsi jak moje autorita. Jo, tlačí to tam. Vydal jsem knížku v říjnu a v listopadu jsem vydal oběť. Už to bylo v listopadu? Jo, to bylo ještě ne už. Bylo v listopadu. Takže je to 5 měsíců. No. Já jsem stroječek napsaný knížky. Jo, ale je tam jedna. Jde právě o té vnitřní práci, o té cestě, o tom, jaký obsahy potkáváme, co se s námi děje, symbolicky obsaná, ale dá to práci, protože když nemáte pocit, že ještě nemáte dost zkušeností k tomu, abyste to mohli napsat tak, abyste nemuseli 2 roky přepisovat a stydět se za to a líst kanálem, tak samozřejmě si počkáš radši. Jo, ta oběť je dobrá. Tam v té knížce je všechno, co je potřeba a to téma je vyčerpané. Ale pokud chci vyčerpat tohleto téma, tak k tomu potřebuje ještě prostě jako mnohem víc zkušeností. Jo? Já sice chápu tvoji skromnost a že... To není skromnost. Ale tu oběť, ta by se dala číst půl dokola, že jo? No to jo. No. Protože to prožíváme furt dokola. No. Takže tak, dostanete to oběť. Všichni. No takový nedostatek. To kupte přes internet. No. Tam ten základ je, tam je ten základ. Tam je to A, než můžu do B, tak musím to A pochopit, protože najít to jiskru toho já, jak to vypadá vevnitř, když jdete, vypadá to, kolikrát se to já dostane prostě do toho vnitřního světa a je tam úplně malinkatý, úplně a my ho potřebujeme nějakým způsobem podpořit. Fakt je jako v té oběti hrozně jako pohlcený a my ho potřebujeme z té oběti vytáhnout, ale musíme pochopit, co to je to ego, jak to vypadá, jak vypadá ten proces, jak to vzniklo, aby jsme se z toho procesu mohli světným mechanismem stejně dostat zpátky. No, prosím. Ako postupovat, když ty rodiče nechcou spolupracovat? Rodiče nikdy nechtějí spolupracovat. A v té knížce to je popsané. Ano. Ta konfrontace nejen s rodiči, konfrontace s vnějším světem obecně je něco, kdy já vlastně seznamuji vnitřní svět s tím, jak věci cítím, jak já věci mám a říkám to těm lidem kolem sebe. S rodičema to má jenom jednu, konfrontace neznamená konflikt, neznamená hádku, neznamená protlačování, neznamená zachraňování někoho. Znamená to, že já říkám, hele, já to cítím takhle a myslím si o tom tohle a tohle. Jo, to je můj úsudek. V případě rodičů to není o ničem jiném, akorát, že informujete ty lidi o tom, co jste prociťovali a jaký mělo vliv na vás to, jak s vámi jednali před léty. A když vám povedia, že zabudí na minulost? To je jedno, co vám povedia. Je to vaše konfrontace. Konfrontace neslouží tomu, aby si druhý člověk něco uvědomil, ale abych já dokázal tou konfrontací projít. Abych já to dokázal říct a dokázal to udělat. Jo? V tom je ten smysl toho. Není smysl v tom někoho napravovat, nebo někoho poznášet, nebo někomu se mstít, nebo někomu... Je to informace. Je to informace pro druhého člověka. Je to v tom, že já tu informaci dokážu dát. Jo? I přesto, že to toho druhého člověka v případě rodiče většinou vůbec nezajímá, protože si chtějí zachovat alibi a chtějí si zachovat jakoby v uvozovkách to čisté vědomí a chtějí se dotknout toho, čeho my jsme se dotkli, protože jsme přestali být nevědomí. Jo? Takže samozřejmě, že spousta lidí se brání tomu uvědomění, že jo? Nechtějí ani to poznání od nás. Prosím. To ještě přivedlo na otázku a je to jako vhodné i ve chvíli, kdy třeba vím, že se vystavím jako hodně agresivní reakce, třeba tohle. Ale to si musí posoudit každý individuálně, tohleto. Jako
jestli to je vhodný, že dostanete přes držku. Jo, to já nevím. No, to si každý musí odhadnout prostě, jo. No tak si můžete vzít nějakého bodyguarda sebou. Hele, ne každá konfrontace se musí provádět tím způsobem. Je přeci spousty možných cest, jak vůbec, víte, tady řešíme třeba to rodiče, ale spousty cest, jak se s druhými lidmi snažit prostě, jste 1000krát to zkoušeli, že jo? Nebo 1000krát to lidé zkoušeli na vás. Jsou možnosti a způsoby, jak se k tomu dostat, začít sdělovat světu, jak se cítíte, když se děje tohle a tohle. Jo? Začít si to, napřed je potřeba si to uvědomit. Jo? Takže těch konfrontačních způsobů je milion. Tolik cest, kolik lidí, prosím. Já jsem si uvědomila nějaký velice špatný vzorec chování, co mě jako předali moje rodiče. Uvědomila jsem si ho, co to ve mně vyvolává, že to je třeba dejme tomu agrese. A podařilo se mi to třeba schopnou říct si, aha, to je ono. Mm-hmm. Ale někdy se stane, že se člověk prostě zacítí, že to nejde. Že prostě si neřekne ten moment, stop, prostě zamyslit se, je to špatný. Co můžu víc udělat? To samý, pořád to samý, protože samozřejmě můžou přijít situace, ve kterých vy už máte poměrně dobrý nadhled na tu emoční reakci. To, že ta emoční reakce není vyčištěná, a už o té agresi mluvit radši nebudu, to, že ta emoční reakce není vyčištěná, to je druhá věc. Samozřejmě můžeme mít takový druh vědomí, který v nás začne čistit ty vzorce, že už nepřijdou. Ale oni přicházejí a my víme, že přicházejí. A někdy se to vědomí ocitne v podmínkách, kdy fakt není dostatečně bdělý, kdy je unavený, měla jste za sebou náročný týden, děti marodily, šéf prudil, jo, nebyl čas a tohleto. A najednou to vědomí, ta bdělost toho vědomí, nebo to vědomí poklesne, nejste tak dělá a v tu chvíli to na vás může jít. Takže vidíte, že to je o té úrovni toho vědomí. Jo? Že je situace, kdy si to uvědomujete, ta emoce projde i s obsahem, kdy si uvědomíte, co se děje, co tam zůstalo uvězněno, proč se to tak dělo a jste schopná to projít. Ale pak jsou okolnosti, kdy vás to prostě stahuje dolů a kdy to vědomí není dostatečně dělá. Jo? Takže a stane se to. A někdy taky ta hranice nejde, někdy přestřelíte, někdy nedostřelíte. Nejsme dokonalí a není to ani o dokonalosti. Je to o tom, že to je vývoj a že jak se vyvíjí to vědomí a jak se vyvíjí jeho kvality, tak se samozřejmě vyvíjí i nadhled a vyvíjí se i jeho čistota, když to řeknu zjednodušeně. Jo? Takže točí se to tam doopravdy, dokola. Tak a už rychle nic, tak fajn. Takže, přátelé, já vám moc děkuju a budu se těšit kdekoliv prostě na setkání. Mějte se hezky, díky, nashledanou.